Tak jdeš? A to je potřeba, pojď za mnou. Pojď. Tak buď víc, že to. Sadím ruce, máš? Dobrý, můžu? Hop, dobrý, Ráďo, dobrý to bylo. Tak. Věruška taky si tady krásně hraje. No, hráb. Ještě půjdeme Dádičku jednou. Vyhrála se šikulka. Moc šikovná. Já jsem vyhrála, že jsem skočila dolů. Ty jsi šikovná, vůbec ses nebála, Dádičko. Šikulka, no.